na místě. Jedíme tady hodně dynamický český cyklový tábor a tohle to nebude nikdo jiný než Matyáš Fiala. Záleží, že Fiala, český cyklový tábor je jasně postupujícím a společně s ním Štěpán Rosypal. Je to dva velmi také kvalifikaci a postupují dál. Na třetím místě této rozdíčce to je pěch a na čtvrtém místě Ondra Novotný, který se ale dostal mezi 16 postupujících. A už to je, kdo bude první pravotočivé zakáječe na prvním a druhém místě, bude mít velkou výhodu. 382 bojů začínáme tady suverénně. Měl se startovním číslem 382 Matý Stránský, který postupuje. Budeme startovat nově, startujeme. Teď už je v pořádku, Karolina Nevrníková, jako v kvalifikaci, tak také teď. Skvělý start, startovní číslo 608, na druhé pozici zatím Lucie dostává jako v Prakatice, na třetím a čtvrtém, teď už může vydýchávat a sledovat ten velký souboj, kontrola třetí místo. Nakonec Lucie Dostálová bude ten další postupující. Které se postavili na nás a kdo se nám tady objeví na první místek? 607 a 612, tedy Šárka Křičalová a Anna v tuto chvíli, ale 612 postupuje společně s ní Šárka Křikavová, Janeta Novotná, Ada Strasokolová, těž Šárka Křikavová, Bajtu, město Touško. A do Jiží na třetí pozici také Adela Perinická, byla Bajt Provinc. A tohle to je možná nejvíc dynamický stav, který jsme taky viděli v kategorii žáky, 641, tak to je Adela Kyselová a potom velký souboj o druhé místo, ještě Pánka Hodková. Nic by se na tom nemělo měnit ani v tuto chvíli. A Adela Kyselová postupuje společně s ní Štěpánka Hojková. První a druhé. A zároveň bajkerky, které bojují hodně tvrdě teď o první místo 604 a 609. Nejlepší výkonní pozice Nela Viktorová, Rikoků Prakatice. Nela Viktorová je to závodnice, která si pomíná první místo. Na druhém místě na konec Simona Spěšná, na třetí pozici Patricie Srnská. Jejich kursáž rychle tempo teď v prvních desítkách metrů. Vidíme tady 237. Ano, to je Jan Šindelář, který Jan Šindelář se jede pro první místo. Může už se ohlížet a může být naprosto v pohodě a v klidu. Prokopčík přijede z první pozice na druhém místě za kooperativu Vojtěch Března. Tedy Jan Šindelář a Vojtěch Března, kteří postupují dál. Závodníky
A právě proto už cílové rovince máme Davida Hendricha, který postupuje společně s ním Jakub Kučera. I podle kvalifikačních časů dva největší favorité dnes měly být dátek, ale vidíme dvě bajkerky, které nastoupily, tedy 708 a 705. Ale jak Tereza Obořilová se startovním číslem 708, tak Natálie Týmová se 705. Natálie jako první, a Tereza Obořilová jako druhá, obě dvě postupují dál. Mezi tady opakovaný start. Tak první klasická, počasí teda musím říct taky, takže už se tady vítáme. Ale když se závodí a to je dobře a děti je přizvátně víc, je to vidět na eliminátorů, tlačí žáci 80 závodníků, takže určitě super, pěkná atmosféra, všichni užívají, že jste určitě užili, nepostoupili, ale budeme se snažit na to vyhodnout. SK Velo Praha, to znamená, tam je to vaše priorita, je opravdu pro ty mladší závodníky, že tam hledáte ty nové talenty a nové bajkery, kteří se mohou zpěcovat. Ještě by užil, protože jsem trenérem, teď sledujeme, že by měli začít nabírat tato vytrvalost a velocivace komplexně. Ja. Říká pro to chvíli Karel Kubín, SK Velo Praha 711 a 707, to je tedy Zuzana Šapářová a Aneta Fricová, to znamená. A brát to s nějakou rezervou. Ondřej Zelený nastupuje se startovým číslem 504, Robert Dobrý 502, ale teď já sledujeme ještě dojezd kategorie kvalitě. Monika Sajdová nebude chybět a také 722. Michala Bojková, velká radost i pro tuto bajkerku. No a tak velké slování u Vladimirové. Ondra Zelený, Mercedes Mikas, kvalifikaci 1.30.36, teď už pohodlný dojezd do velkého finále. Kategorie Masters, se startovním číslem 502, Robert Dobrý také postupuje za CK Lokomotivu. Semifinále Masters číslo 2. Je první dvě postupová místa. Jirka Chyba zatím na první pozici se startovním číslem 501, se teď na první místo dostal. Marcel Marek Jan Pidhart zatím ze třetí pozice, ze třetí figury.
Jirka vypadá, že na tom bude trošku, nedalo mu to. Nedalo, nakonec nedalo to, co jsme mohli teď ale vidět, tak... Kategorie žáků a velké finále. Máme, kdy budou postupovat, aby se to mělo víc. Odlučí, že je to naprosto.
Rostov v pohodě, Lukáš Šimčuk a teď Marek Vítmánek ještě předtím. Čtvrtfinále kategorie muži divče, startovní čísla 5 a 2 a teď tam vidíme Českou spořitelnu a téhle kategorie to znamená 5 a 2. Ano, největší favorité, teď jsou také na první místech, Filip Kubín a Lidia Českovící do semifinále. A 45 uvidíme, kdo bude nejrychlejší na startu. Skutečně je to devítka, skutečně je to čtyřka. Přestože jsme tam měli i dva závodníky, kteří to byli v kategorii. A vodníci tady jsou hodně rychlí a jsme tady už v cíli startu číslo 9 a Tomáš a společně s Tomášem Flámou teď je tedy startovní číslo 10 a Michal Svárovský. Tak, Michal Svárovský, podle mě mám největší favorit jako Ferrari, uvidíme teď po startu, samozřejmě je to hodně natěsno, na nájezdu jako Ferrari nejrychlejší, uvidíme. Ferrari bude užít pohodlně na první pozici, společně s ním a se startovní číslo 6, Ivan Filatov. Tak máme další dvě. Mezi juniorkami první čísla 800. Mezi juniorkama máme dvě letíle, Marka Maničková z Moravec. Z Janou Desařovou postupujou Luce.